Definice domova. Pravý domov není místo, které jsme si sami zvolili. Domov je nám darován a my ho zase můžeme jenom darovat. Domovem je místo, kde jsme prodělali první lásky, stejně jako první pohřby. Domov je kout světa, kam se vracíme alespoň na letní byt a ze kterého odcházíme koncem léta, abychom se jednou nikdy nevrátili. Domovem jsou parky našich dětských her. Domovem jsou řeky dnes už nepřístupných prázdnin a za jistých okolností celá naše země. Domovem jsou zkrátka místa, kde se domluvíme a kde nejsme nikdy ani trochu přebyteční. Domovem není místo, které chceme využít a pak se vrátit zase domů. Domov nejde vyměnit, tak jako nejde vyměnit své rodiče. Lze jenom získat nový, jestliže jsme starý ztratili ne vlastní vinou. Ale nové domovy jsou jako nová srdce. Člověk se jim brání stejným způsobem, někdo s nimi dokáže žít krátce, jiný dlouze. Krásné sobotní dopoledne, vážení přátelé. Mám radost, že mohu osobně i jménem obce Pravonín vás všechny srdečně přivítat na dnešním setkání rodáků a obyvatel Pravonína, Tisku a Bukové. Vítáme všechny rodáky, kteří dnes přijeli z nejrůznějších koutů naší země oživit své vzpomínky na dětství, mládí a další chvíle prožité ve své rodné vísce v malebném kraji pod Blaníkem. Vážení přátelé, setkání rodáků v Pravoníně se koná po 20 letech a u příležitosti 650. výročí od prvního písemného záznamu jména Pravonín. Vážení občané, rodáci a hosté, ještě jednou bych vás svým jménem přivítal na dnešním setkání rodáků a občanů Pravonína, Tisku a Bukové. Jako starosta obce jsem velmi potěšen vaší hojnou účastí, která dokazuje váš zájem o obec, jenž i mně leží velmi na srdci. Pod obec Pravonín patří ještě dalších 5 osad. Buková, Tisek, Křížov, Karhule a Lesáky. V současné době žije na území obce 553 obyvatel. Z toho je 120 dětí. Obvod obce se rozkládá na 2000 hektarů. Vážený pane starosto, vážený pane přednosto, milí hosté, přátelé. Děkuji za slovo a děkuji za pozvání do vaší krásné obce. Jsem ráda, že vás vidím v takovém hojném počtu a že skutečně máte pocit, že máte kořeny v této obci a přijedete se podělit o své zážitky se svými rodáky. Já si myslím, že 650 let je tak dlouhá doba, že nikdo z nás není schopen vystopovat své předky. A přesto neseme v sobě vědomí historie obce, historie této země. A z toho bychom měli čerpat pro budoucnost. Měli bychom být hrdými občany. Měli bychom vědět, že si dnes můžeme rozhodovat sami o tom, jak bude naše okolí vypadat, jak bude vypadat celá naše zem. A přesto, že
spoustu věcí, o kterých mluvil váš starosta, jsem nevěděla, tak od počátku vím, že tato obec patří k nejlepším, které můžete v naší zemi vidět. Před 2 lety celá zem plakala nad tím, že klíněnka napadla kaštany a všichni přihlíželi. Já jsem tehdy přijela do Pravonína a aniž by mi kdokoliv cokoliv říkal, tak jsem viděla, že to je naprosto výjimečná obec, protože zde Kaštanová álej byla bez napadení a pan starosta říkal, ano, my se o to staráme, protože to je naše chlouba, to je střed naší obce, to je něco, co je symbolem naší obce a my si přece nenecháme zničit nějakou přírodní malou katastrofou něco, na co jsme hrdí. Takže to jsou symboly, které vy zde máte a já vidím, že je to obec, která má být na co hrdá a jsem hrozně ráda, že dnes tady s vámi mohu být, že se s vámi mohu radovat, že s vámi mohu oslavovat 650. výročí vaší obce a že se s vámi mohu podělit o krásné zážitky. Vážení přátelé, milí hosté, vážení rodáci a spoluobčané, já ač nejsem rodák, tak vlastně k této části země mám velmi blízký vztah a pozvání pana ministra Němce, který obdržel od našeho starosty, když to řeknu takto, bylo svěřeno mně, abych v jeho zastoupení vám popřál k dnešnímu významnému výročí, k dnešnímu dni mnoho radosti a úspěchu k jeho průběhu. Já samozřejmě s vámi tady žiji a znám, jaké potíže, jaké radosti tato obec, nebo toto obec Pravonín, či Buková, Tísek a další mají. Mohu říci, že úřad, který zastupuji, udělá mnoho proto, aby ještě lépe se v této obci žilo, aby se vám lépe dařilo, aby v součinnosti s námi, s hejtmanem i s vašimi zástupci bylo kam se vracet a pro co se vracet. To je v tom úvodu, co jsem chtěl říct. Ale taky mi dovolte krátký historický exkurs, abychom zaměřili nebo zasadili tuto vaši událost do širších historických souvislostí. Je velmi zajímavé, když si člověk uvědomí, jak ten čas rychle běží a jak 650 let, který dneska slavíte, znamenal v celé historii země taky mnoho významného. Vždyť první osadníci, kteří stavěli svá obydlí na území dnešní obce, vlastně byli vrstevníci těch, kteří stavěli v Praze historický Karlův most, byli souvrstevníci těch, kteří stavěli a zakládali Karlovu univerzitu. Vznik této obce se datuje vlastně dávno před datum nebo před čas, než byla vlastně Evropanům známá Amerika. Chci říci, že jen tento krátký přehled dat nebo událostí by měl vlastně zaměřit i vaši pozornost a taky vlastně hrdost na to, jak daleko a hluboko sahá historie této malinké, ale velmi, řeknu, významné obce.
Celé. Jsi tam. Netočně mě. Ale Tady zůstane památka na divné. Takže já bych vás nyní požádal, abychom minutou ticha uctili památku pana Těšínského, který zemřel v posledních dnech druhé světové války. Takže já bych vás nyní vyzval, aby jsme minutou ticha uctili památku padlých v první světové válce. Drazí přátelé, drazí bratři a drahé sestry,
Vždycky na počátku léta vidíme takový zvláštní úkaz. Církev usedlá se stává církví putující. Stává se tím, k čemu je povolána a tím, k čemu je volána skrze praotce Abraháma. Abrahámovi v jeho rodném městě v Chaldejském Uru zazývá Boží slovo a říká mu: vyjdi ze svého města. Vyjdi, protože já tě chci něčím obdařit. Chci ti dát něco, dědičný úděl. Chci, abys měl bohatství, které bude bohatstvím věčným. A tak Abraham vychází. Dostává se do stavu putujícího člověka, do stavu, ve kterém my prožíváme svůj život. Jsme na věčné pouti a teď jsme putovali cestou, putovali jsme a dívali jsme se na krásy Pravonína. Dívali jsme se na to, co vytvořili naši předkové, do čeho vložili svůj ale také jsme procházeli místy, které jsou symboly minulosti. Minulosti, která se ale v určité chvíli stává reálnou přítomností, protože v naší mysli vytváří obrazy, ze kterých my sami můžeme čerpat, můžeme žít, můžeme jimi být obdařeni. Putujeme Pravonínem a míjíme místa, u kterých si uvědomujeme, že dnešní den, krásný, mírový, ve kterém můžeme užívat plodu svých rukou, je velikým darem Božím. Protože se nemusíme bát o to, co bude zítra. Nemusíme se bát takovým způsobem a hájit za cenu svého života práva našich blízkých na svůj vlastní život. Nemusíme stát kolem hrobu našich bližních, kteří zemřeli v mládí, protože měli v sobě tuto svatou povinnost. Jít a se zbraní ruce chránit životy svých blízkých. Chránit bohatství, které nashromáždili předcházející generace. Když jeden misionář, bylo to už dávno, procházel skalistými horami, měl svého průvodce, mladého indiána. A mladý indián pokaždé, když slunce zapadalo za obzory, se vzdálil. Odešel na vzdálené místo a tam si misionář všimnul, že každý večer tančí a zpívá. Ta píseň byla krásná, usedlá, smutná, ale přesto všechno bylo vidět radost v očích toho indiána. A když tak každým večerem pozoroval, každým dnem, kdy byl konfrontován s tímto obrazem, jeho zvědavost rostla, protože nevěděl, co to vlastně je, co to vlastně ten indián dělá. A když jeho zvědavost už překročila hranice, tak přistoupil k němu a říká mu: co to děláš? S tím jsem se nikdy nesetkal. A indián mu říká: no, to je jednoduchá věc, můj pane. Vždycky, když jsem sám, tak si vzpomenu na svou manželku. Se svou ženou jsme si dali závazek. Na počátku jsme spolu složili slova téhle písně, kterou zpívám. A dohodli jsme se, že kdykoliv, i když budeme rozděleni, každý večer při západu slunce se postavíme tváří k slunci a budeme zpívat a tančit. A tak, i když jsme od sebe vzdáleni, přesto všechno spolu tancujeme a zpíváme. My, drazí bratři a sestry, drazí přátelé, stojíme tváří v tvář tomuto kříži, který je symbolem. Je to jako slunce indiánova života. Stojíme před ním a ptáme se po smyslu svého bytí, po smyslu svého putování a vzpomínáme na blízké, kteří tady kolem tohoto kříže, kolem tohoto slunce jsou jakoby zaseti do této role. Role, která stojí kolem kostela, na které si každý z nás najde jednou své místo. Protože je údělem člověka, aby jednou opustil své pozemské putování. A když se tak vzpomínáme na své blízké, tak uvědomujeme si, že setkání rodáků není jenom setkáním, ve kterém si můžeme s každým potřást rukou, políbit ho, obejmout a takovým způsobem s ním vytvářet společenství. Setkání rodáků je také místem, abychom vzpomněli možná na to staré, už zapadlé prachem, co to všechno kolem nás přítomňuje. Každý ten náhrobek, každý pomník má v sobě vzkaz, odkaz našich předků, který je neustále živý. A slunce, které z kříže září do života každého z nás, je slunce radostné naděje. A tak i když naším
se kterými jsme se už rozloučili a přesto je nosíme ve svých srdcích. Nemůžeme podat ruce, nemůžeme je obejmout, přesto všechno tak jako indián si je můžeme tančit a rozmlouvat. Můžeme zpívat písně a můžeme rozmlouvat s naším Bohem. Tváří s ním. Protože ono to už není jenom minulost. Ono to už nejsou jenom slova, která zapadla prachem. Je to přítomnost, ve které rodáci se scházejí jak v rámci putující církve, tak církve oslavené. My věříme, že jména, která jsou na těchto pomnících, jsou jména živá, protože Bůh přijímá každého ze svých věrných k sobě. Kříž, který tady stojí, není pouze znamením utrpení. Kříž je především znamením spásy. Spása, která přichází skrze smrt, skrze hrob, ale kterou Kristus proměnil, protože jeho hrob zůstal prázdný. Kristus stal z mrtvých a tak naše naděje směřuje dál. Nejenom k přítomnosti, ale také k budoucnosti. Budoucnosti, která může být krásná, když nezapomeneme na to, co naši předkové vybudovali. Když v přítomné chvíli tato spousta lidí nebude žít jenom přítomným okamžikem blahobytu a štěstí, ale také minulostí svých předků a budoucností svého povolání. Pomodleme se teď společně za ty, kteří nás už předešli do věčnosti. Za ty, se kterými chceme vytvářet a vytváříme to krásné duchovní společenství. Modlitbu, kterou nás naučil náš Pán. Otče náš, jen si na nebesích, posvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpustíme našim viníkům. A neveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Všemohoucí věčný Bože, Pane živých i mrtvých, Ty znáš své vyvolené a nade všemi si slitováno. Proto se k Tobě modlíme a voláme na pomoc všechny Tvé svaté. Smiluj se nade všemi, na které vzpomínáme, nad živými i mrtvými. Odpusť jim všechno, čím se provinili, a zachovej je ve své lásce skrze Krista, našeho Pána. Amen.
si na tomto novém hřbitově už člověk může prožít něco zcela zvláštního, může prožít dokonce zázrak. Zázrak, který se v jeho životě může opakovat každým dnem, kterým se vrátí na toto místo, které je místem odpočinku jeho nejbližších. Je to zázrak zpřítomnění minulosti. Vy víte, že to není tak snadné. Není snadné vybavit si v mysli dokonalý obraz toho, co kdysi bylo, a už vůbec není snadné uskutečnit to, co jsme kdysi poznávali jako správně. Protože dnešní doba je o trošičku jiná. Ne nadarmo se tomu říká, tomuto místu, na kterém stojíme, také místo spravedlivých, neboli místo spravedlnosti. Každý člověk totižto, který sem přichází, když ho už jenom vyprovází na poslední pouti, je roven tomu, který už tady je. Jenom je potřeba, drazí bratři a sestry, abychom poznávali cestu, která na tento hřbitov vede. Není potřeba pranířovat nedostatky. Já jsem už tady před malou chvílí říkal, že jsem chtěl mluvit původně o ženách u Ježíšova hrobu. O těch ženách, které měly potřebu časně ráno vstát a utíkat na hřbitov k hrobu Ježíšovu, aby tam pomazali toho, kterého jeho srdce miluje. V tom, drazí bratři a sestry, drazí přátelé, vězí možná dobro této společnosti. Dobro, které poznáváme, protože přicházíme na hřbitov nejenom, abychom si splnili povinnost, aby nás sousedka nepomluvila, ale přicházíme oživit to, co je nám blízké. Přicházíme oživit to, co jsme kdysi milovali, ale nejenom to, co bylo minulostí, ale to, co v této chvíli prožíváme. My milujeme. My se neloučíme navždy a věříme a dokonce víme, že jednou se připojíme k těm, kteří už jsou členy církvi oslavené.
Pani dali, veselá,
Čapán! Pojďte! Dávej to hned! Pojďte dozadu! Hned, přijdou! Kájo sám! Pojď druhá! Nechávku! Major, to byste mě zkontrol, jestli je to čistý. Starší z týmu Ondrák Jindrák. Ne, dá! Nesmí! Ne, dá! Jo, zaslouží si to.